průběhu života můžete být svědky událostí, kterým říkáme mimořádné, protože přicházejí neočekávaně a ohrožují životy a zdraví obyvatel. Takovými událostmi mohou být například povodeň, orkán, technologická havárie s únikem nebezpečných látek, velká dopravní nehoda, rozsáhlý požár nebo teroristický čin. Zjistíte-li sami mimořádnou událost, okamžitě volejte policii, tedy 158 nebo hasiče na čísle 150. Použít můžete také mezinárodní tísňové číslo 112. Při popisu události uveďte své jméno, co se stalo a kde se to stalo. Mějte však na paměti, že pokud oznamujete mimořádnou událost, musíte se sami co nejdříve chránit proti ohrožení, které nahlašujete. Pokud přesně nevíte název ulice, jděte k nejbližšímu sloupu veřejného osvětlení. Přečtěte si štítek umístěný ve výšce očí s 6místným číslem. Podle něj bezpečnostní složky jednoduše najdou vaši polohu a operátor vám do telefonu řekne, co máte dělat. Pokud žádnou událost nehlásíte, ale z nenadání uslyšíte následující varovný signál, okamžitě se ukryjte doma nebo v nejbližší budově, obchodu či kanceláři. Zavřete důsledně všechny dveře a okna, zamezíte tak možnosti zamoření úkrytu v případě úniku toxických látek. Zapněte rádio, televizi nebo poslouchejte, zda v okolí nejedou bezpečnostní složky a tlampačem nevyvolávají pokyny, jak se chovat. Pokud získáte informace o povaze poplachu, okamžitě začněte s vlastní ochranou, a to podle povahy události, buď improvizovanými ochrannými prostředky nebo evakuačním zavazadlem. V případě, že získáte informaci o nutnosti opustit svoje bydliště na dobu, než se podaří nebezpečí z vašeho regionu zcela odstranit, musíte si připravit takzvané evakuační zavazadlo. Je to souhrn nezbytných osobních věcí každého jednotlivce, kterému zajistí na nutnou dobu přežít mimo jeho bydliště. A co by takové evakuační zavazadlo mělo obsahovat, to vám představíme v následující ukázce. Dobrý den. Ahoj, dobrý den. Chlape, koukám, že máš baťoch, co tě má? No mám. Já to mám věcí. No tak ukáž. Jo, tak jo. Já vám to ukážu. Tak, mám batušku třeba čokoládu. To mám hrozně rád. Jenom jednou? Jenom jednu, no. No, to není úplně nejlepší, ale nevadí. No. Co tam je dál? Pak tady mám vodu. To je super, bezvadná věc. Jo. A pak mám tady svetřík. Taky perfektní. Jo. Když se takhle balíš evakuační zavazadlo, tak ti tam hodně věcí chybí. Řekneme si, co by tam ještě mělo být. Tak určitě bys tam měl mít nějakou deku, kdyby byla zima, aby se měl do čeho zabalit. K tomu svetru klidně ještě něco, třeba tričko s dlouhým rukávem, zase kvůli zimě, nebo kdyby si promok, nějaký kalhoty náhradní. Koukám, že máš tenisky, to není úplně ideální obuv, lepší byla nějaká pevná obuv, nějaký pohorky nebo něco takového. No a co se týče té čokolády, tak by to chtělo něco víc, jídlo na celý den, aby ses nemusel někde schánět jídlo. Aha. No a pak ještě hygienu, aby se mohl vyčistit zuby nebo se umýt, nějaký kartáček, ručník, no a jestli budeš nějaký léky, tak určitě by v tom měly být nějaký léky. A pokud to jde, tak ideální je, když si do toho dáš nějaký malý rádio na baterky, abys mohl poslouchat rádio a vidět, co se děje. Nevadí, pojď, balíme to. Jo. Každá evakuace probíhá koordinovaně a za účasti integrovaného záchranného systému, takže v případě, že bude nutno opustit domovy na dobu delší než pár hodin, bude vám strava a další prostředky nutné k přežití poskytnuty na evakuačním místě.